Když se Zorba přiblížil, Racek pohnul křídly a pokusil se zvednout. Huh. To nebylo zrovna nejlepší přistání. Omlouvám se, nešlo to jinak. Uh. Hele, jsi v hrozném stavu. Co to máš na sobě? A příšerně smrtíš? Zasáhla mě černá vlna. Černý mor. Prokletí moří. Umírám. Umíráš? O to neříkej. Jsi špinavý a unavený a to je všechno. Proč neletíš až do Zoo? Není to daleko a jsou tam veterináři, kteří by ti mohli pomoct. Už nemůžu. Byl to můj poslední let. Neumírej. Odpočiň si trochu a uvidíš, že ti bude líp. Máš hlad? Přinesu ti trochu svého žerátla, ale hlavně neumírej. Zorbas se přiblížil k vyčerpanému Rackovi. Přemohl odpor a začal mu olizovat hlavu.